Jo, tak já ti to už natačím, jo. Hodě fakáže špajťu. Hodě fakáže špajťu. Hodě fakáže špajťu. A jdeme si podat blůčka. Motherfucker. Co to je? Mám strange. Ty vole, já už mám jenom 3 strange. A to jsme ještě ani nejsme ještě ani u nich, vole. Tohle se jídla. Kdo chce? Tady máš, já mám ještě 2. Jo, ale pojďte, za ním. Ty debil! Ty vole, on to podkopal a já jsem se odhodil s tím prutem a já jsem ale padnul do kanionu. To je debil. Já jsem si musel hodit strančku, kámo. Už mám jenom 1 strančku, hořím. Neskap, sviňo! Ty vole, teď on mě hitoval cez stěnu, kámo, to uvidíš na videu.